jedním z těch, kteří koronavirus prodělali. Nemoc přirovnává ke chřipce a varuje před přehnanou panikou, která v České republice panuje. Kardiochirurg přednosta kardiocentra nemocnice IKEM profesor Jan Pirk. Pane profesore, dobrý den. Dobrý den. Tak jaký je rozdíl mezi chřipkou a koronavirem? Chřipka je onemocnění a koronavir je ten, co ji způsobuje. Pokud mluvíme o té současné epidemii, tak je to způsobeno novým virem, je to sedmý virus této skupiny, čili je to nový host do té rodiny. No a když bych to přirovnal tedy k té rodině, tak je to nový příbuzný, od kterého nevíme, nebo nevěděli jsme, co můžeme očekávat. A teď už to zjišťujeme a už víme, co nám provádí. Vy jste onemocnění COVID-19 sám prodělal, tak jaký to mělo průběh? Mělo to průběh trošičku odlišný od chřipky. Já jsem prodělal těžkou chřipku před 3 lety a to bylo mnohem horší, kdy jsem měl 40 horečky a dokonce se na některé věci ani nepamatuji. Tady jsem měl jednou teplotu 38,2, ale nevýhoda byla, že to trvalo déle. Já musím říct, že to trvalo tak 10 dní, aspoň v mém případě, kdy jsem se necítil, spíš jsem byl takový jako mouchy sežerté si mě. Po obědě jsem chodil spát, byl jsem unavený. Chodil jsem v 9 večer spát a spal jsem do 7 do rána, což je, to nepamatuji, možná jako miminko jsem takhle spal. Jeden den jsem měl průjem a to všechno se dá vysvětlit tím působením toho viru, který může působit na celé naše tělo. Vy jste kardiochirurgem, tak na co se vás nejčastěji teď pacienti ptají právě v souvislosti s onemocněním COVID-19? Tak pacienti jsou přestrašení, jsou vystrašení a odkládají velice důležité výkony, nemluvím o operacích, ale třeba katetrizační, odkládají z obavy, aby nedostali chřipku, odkládají to katetrizační léčení arytmií. Já musím říct, že já jsem si kontroloval čísla na urgentním příjmu u nás v IKEMu, že pokud tam chodilo mezi kolem 500 lidí měsíčně na urgentní příjem IKEMu, tak během března a dubna to bylo necelých 300 pacientů. Čili řada lidí, kterým nebylo dobře z obavy, nešli do nemocnice. Je tady to onemocnění COVID-19 závažné hlavně právě proto, že ti lidé nechodí k doktorovi, nechodí na ty běžné kontroly, nechodí ani na ty zákroky. Tak je to možná horší než samotný průběh toho onemocnění? Musíme rozlišovat, řekl bych, 90% populace, pro kterou to onemocnění nepřináší větší riziko než chřipka. Ale poté je skupina rizikových a my už dneska víme, že věk sám o sobě, kalendářní věk, není rizikový. Že rizikový je takzvaný biologický věk. Rizikoví jsou pacienti, jsou obézní, kuřáci, s cukrovkou, se srdečníma a cévníma onemocněníma, jako je hypertenze, a plicními onemocněními a pacienti se sníženou imunitou, třeba v důsledku nějakého autoimunního onemocnění. To je riziková skupina bez ohledu na věk. My jsme vystrašili 2 miliony seniorů a to je špatně. Je řada 65-tníků, 70-tníků, kteří zastávají vedoucí místa ve velkých korporacích a jsou zcela zdraví. A pro ně to riziko není větší než pro 30-tníka, 40-tníka. To si myslím, že není dobře přestrašit takhle 2 miliony našich seniorů. Jak byste to řešil vy osobně? Mluvíte tady o strachu právě pro seniory, tak jaké má být to uklidnění? To uklidnění má být to, že pokud nepatří do rizikové skupiny, tak ať se nebojí, ať nesedí doma. Já si myslím, že naopak, že všichni, a zvlášť ty rizikoví, pokud mají možnost odjet na venkov, odjet na chatu, kde pokračovat ve svých zavedených aktivitách, to je strašně důležité nejen pro jejich zdraví, ale i pro to, aby nestratili ten stereotyp pohybový, protože pokud budou sedět před televizí a dívat se, tak již po 14 dnech víme, že dochází k úbytku svalové hmoty a oni ztratí obratnost, ztratí schopnost se pohybovat
a je to špatně. Čili měli by být v přírodě, měli by se pohybovat. Já když se vrátím k té kardiochirurgii, tak předpokládám, že i pro tyhle pacienty je důležité, aby se pohybovali na čerstvém vzduchu, aby se pohybovali venku a neuzavírali se doma, i když mají nějaké potíže. Ano, já musím říct, že ten virus, jeho vstupní branou jsou takové speciální receptory na povrchu buněk, kterými on tam pronikne. A ty receptory jsou umístěny právě především v plicích, ale v celém cévním systému, v srdci, takže mohou postihnout i srdce. Proto my doporučujeme, aby lidé při chřipkách, při chřipkových onemocněních nesportovali, protože skutečně tou sportovní zátěží se mohou ty viry poškodit srdce, někdy i velice závažně a někdy to může být velice rychle. Ale k tomu poškození srdce dochází později, nejprve se to projeví v plicích. Ale ty buňky jsou také ve střevech a proto třeba já jsem měl jeden den průjem. Vláda teď testuje tu kolektivní imunitu, tak je to dobře? Ukáže nám to vůbec něco? Já si myslím, že k tomu by vám řekl to nejzásadnější náš statistik, kterého jsme přivzali do práce do toho týmu, ale já sám za sebe si myslím, že nám to neukáže nic už tím výběrem těch dobrovolníků, že to není ze statistického pohledu, že to není reprezentativní vzorek populace, což tak moc nevypovídá, to je jedna věc. A druhá věc, samotné ty protilátky podle odborníků toho příliš neřeknou. Pokud je máme, tak prýma. Ale to, když je nemáme, ještě nic neznamená, protože ta dlouhodobá imunita není zprostředkována samotnými těmito protilátkami, ale je zprostředkována té lymfocyty. A to jsou jeden druh bílých krvinek, které právě my potlačujeme u pacientů po transplantaci orgánu, aby nedošlo k odhojení toho orgánu. Takže ty T-lymfocyty hrají tu dlouhodobou rozhodující roli. Vaši pacienti jsou tou rizikovou skupinou? Jak jsem říkal, pacienti se závažnými srdečními onemocněními, s výrazným vysokým krevním tlakem, obtížně korigovatelným, určitě patří do té rizikové skupiny. A ještě mě napadá tedy s tím spojené, jak se mají chránit ti pacienti? Já si myslím, že tito pacienti by skutečně se měli chránit. Hlavně největší koncentrace je v těch domovech důchodců a myslím si, že na ty jsme zapomněli a tam by se mělo teď napřít největší úsilí státu a třeba Červeného kříže, eventuálně armády, abychom vytvořili pro tyhle ty lidi dobré podmínky, tak, aby se nemohli nakazit, ale ne, víte, já vím o případech, když 85-letá dáma byla pozitivně testována, tak ji uzavřeli do absolutní izolace. Dvakrát za den k ním přišli kosmonauti, nesměl za nima nikdo z rodiny, což je pro takhle starého člověka katastrofa a opravdu může zemřít. Čili vytvořit tam nějaké lidské podmínky a to si myslím, že v tuto chvíli to nejdůležitější. Teď se uvolňují i ta opatření, je to sice hodně pozvolné, ale jste pro to, aby se v České republice uvolnila ta opatření třeba ještě do větší míry, než máme právě teď aktuálně? Já si myslím, že by se měla uvolňovat, protože já vidím řadu věcí v tom uvolňování, které si neumím vysvětlit, proč třeba byly otevřeny velikánské hobby markety, kde jsou stovky lidí a nemohou být otevřeny malé prodejničky třeba v těch nákupních centrech, když ten hobby market je také v tom nákupním centru a jsou tam velké prodejny potravin, proč nemohou být otevřeny, kde se to dá opravdu velice dobře ohlídat, tak, aby tam třeba v té prodejně byl jeden člověk a další stáli v těch vzdálenostech. Takže myslím si, že tam je řada otázek, proč to probíhá právě tak, jak to probíhá.
Má poslední otázka míří do budoucnosti. Míří podzim, zima 2020, tak jak si myslíte, že to bude vypadat v České republice? Já osobně sdílím obavy z toho, že pokud budeme příliš dlouho drženi v plošné karanténě, tak nedojde k promoření té populace, které to opravdu neublíží, té mladé populace, a že na podzim, až nastane chřipková epidemie té klasické chřipky a může se do toho namíchat i ten nový příbuzný, že to může být velice, velice neradostné. Takže vy jste pro promoření, jak se o tom mluvilo před nějakým časem v médiích? Já jsem to řekl již 7. března a musím říct, že jsem za to moc zkusil, nejen od oficiálních činitelů našeho státu, ale i od anonymních lidí, že jsem za to velice zkusil. No a vidíte, dneska už to říkají téměř všichni. Děkuju. Není zač.